Ahoj, vítejte na mobilenet.cz, já vás zdravím z barcelonského Mobile World Congressu, kde si můžeme nyní osahat nový Samsung Galaxy Note 8.0, který je hlavním konkurentem pro v minulém roce představeném Apple iPad Mini, který je tedy hlavním konkurentem pro tuto novinku od korejského výrobce. Pojďme se na něj podívat a odhalíme, jaký hardware a software tato krabička, která je spíše jako plácačka, se kterou mimochodem můžete i telefonovat, nabízí. Samsung Galaxy Note 8.0, jak už jsem říkal na začátku, je hlavním konkurentem pro hlavně Apple iPad Mini. Je podobně velký, nabízí podobnou výbavu a je naprosto přesně vidět, proti kterému zařízení se Samsung tímto tabletem vymezuje. Takže si pojďme trošku tento tablet i porovnat. Nejdříve se ale pojďme podívat na design. Vidíte, že ten design vychází z vlajkové lodě Galaxy S3. Opět se jedná o tablet s oblenými rohy, dokonce se setkáme dokonce i s tímto tlačítkem dole pod displejem a máme zde dokonce telefonní sluchátko nad displejem, které vidíme zde. Protože s tabletem se, věřte nebo ne, dá i telefonovat, a to normálně u ucha. Sice by jste vypadali trošku jako Mickey Mouse, ale možné to je, pokud by byla nouze nejvyšší. Ze zadní strany opět vidíte, že ten design je velmi podobný právě telefonu Samsung Galaxy S3 nebo například Samsung Galaxy Note 2. Ten design je opravdu velmi podobný. Pokud už jsme u té zadní strany, tak se můžeme zastavit u povrchové úpravy. Ta není úplně hladká, i když teda povrch je lesklý, tak zde můžeme vidět takové strukturování pod tím povrchem, což trošičku dodává tomu tabletu na zvláštnějším vzhledu, ale jinak je to velmi podobné jako právě ta Galaxy S3 nebo Note. Pojďme se podívat na rozměry tohoto tabletu. Ten je o něco větší a také těžší než právě iPad mini, proti kterému se hlavně staví. Tloušťka je 8 mm, přičemž Apple iPad mini má tloušťku něco málo přes 7 mm. Tablet je také těžší, 338 gramů proti nějakým 308 gramů je trošku více, ale v ruce v podstatě tento rozdíl nepocítíte. Vidíte, že tablet můžete obejmout v podstatě jednou rukou, pokud se budete snažit, takže není to až takové pádlo jako ty 10-palcové tablety a je to o něco více přizpůsobitelné právě vaší ruce, je to použitelné pro ovládání jednou rukou. Pokud se podíváme na zvláštnost tohoto tabletu, který je zařazen do série Note, tak si můžete si všimnout dotykového pera, které nalezneme u všech tabletů a telefonů série Note. Dotykové pero se skládá sem a velkou novinkou je také to, že kromě displeje umí ovládat konečně také funkční tlačítka. Samozřejmě mimo to střední tlačítko, které je hardwareové a které musíte tady stisknout poctivě vždycky buď prstem nebo takto s tím stylusem, ale jinak na kontextovou nabídku a na šipku zpět už můžete ťapat právě stylusem, což je velký pokrok oproti dřívějším modelům, kde jste museli vždycky použít prst. My se tady stylus odložíme zpátky, možná se akorát na něj můžete rychle podívat, vidíte, že zde má opět tlačítko a zde takovýto trošku ergonomickou rukojeť, tak abyste jej mohli lépe chytit a aby když ho zasunete, tak samozřejmě splývalo s těmi oblými rohy. Já ho tam teďka rvát teda nebudu, zejména ho tam rvu druhou stranou, tak teď už je to správně, tak to by se tam měl vejít. Pokud se podíváme na další funkce tabletu, zajímavě vás bude zajímat displej, který je o něco lepší než Apple iPad mini. Máme zde 8-palcovou úlopříčku, rozlišení 1280x800 pixelů a technologie je klasická TFTčková, nejedná se tady o žádný AMOLED nebo IPS displej, ale i tak si myslím, že ten displej není vůbec špatný, pozorovací úhly jsou poměrně dobré a k displeji žádné výhrady nemám. Pokud se podíváme na druhou stranu, tak zde máme 5-megový fotoaparát, kterému nechybí autofokus, ale jak vidíte, nenalezneme tam LED diodu. Ostatně s tabletem příliš mnoho lidí nefotí, takže bychom to jako velký nedostatek nepovažovali. Vidíte, že boky telefonu jsou pokryty touto linkou, která je opět podobná jako u Galaxy S3. Opět se jedná o plast, celý ten tablet je plastový, stejně jako ty boční linky. Nemáme zde nic chladivého nebo žádné hodnotnější materiály. Zde pod tímto pravým, na levém boku máme slot na microSD kartu a na microSIM kartu, takže vidíte, že s tabletem, pokud ho máte ve 3G verzi, tak můžete využívat samozřejmě mobilní data a jak už jsem říkal, tak s ním můžete také telefonovat. Na pravém boku máte vypínací tlačítko, klávesy pro regulaci hlasitosti a infračervený port pro ovládání různých multimediálních zařízení. Horní strana obsahuje 3,5 mm jack a
spodní strana vidíte, že obsahuje takto dva reproduktory a samozřejmě už zmiňovaný slot pro stylus. Pokud se zaměříme na to, co vůbec pohání nový Samsung Galaxy Note 8.0, tak se jedná o stejný chipset, jaký používá právě Samsung Galaxy S3, kterou tady máme vedle. Zřejmě Samsungu nějaké chipsety zbyly a chipsety se také osvědčily, takže se jedná o 4-jádrový Exynos s taktem 1,8 GHz, takže velký výkon. A rozhodně se nemusíte bát, že by ten tablet byl nějakým způsobem pomalý. A ostatně vidíte, že vyladění se povedlo a v podstatě už konečně nemáme zde takové nějaké lagy, na jaké jsme byli zvyklí u ostatních tabletů od Samsungu. Vidíte, že i to překlápění je okamžité a konečně si dal Samsung záležet i na vyladění těchto prvků a ten uživatelský zážitek je mnohem lepší, než býval dříve. Mrkneme-li se na některé softwarové funkce, tak vidíte, že zde máme opět Samsung TouchWiz. Máme zde vysouvací lištu, tak se ještě můžeme se rovnou podívat na verzi Androidu. Vidíte, že zde máme verzi 4.1.2, to znamená verze Androidu, se kterou se bude tento tablet prodávat, a to už v tomto čtvrtletí nebo na začátku toho čtvrtletí příštího. Uživatelská nastavba je tedy TouchWiz. Vidíte, že zde máme ty známé widgety, ikonky. Nic nového nás zde nečeká. Můžu zde vlastně ukázat režim Multiview. Vidíte, že pokud ho máme aktivovaný v této horní liště, tak se nám stejně jako u S3 nebo u ostatních nebo u Galaxy Note objeví tato levá lišta, kde máme ikonky aplikací, které podporují režim Multiview. Vy si takto můžete například spustit Chrome a pod něj si dát například kontakty. Musím říci, že oproti předchozím tabletům, které toto podporovaly, nebo například oproti Galaxy Note 2, je ten zážitek mnohem lepší, protože zde nemáme žádné prodlevy mezi ovládáním horního a dolního okénka. Vidíte, že v podstatě můžeme ovládat obě věci souběžně. A je zde opravdu velmi malá prodleva mezi tím, než se prostředí přepne z jednoho okna do druhého. Takže to vyladění je opravdu velmi dobré a je to mnohem použitelnější než dříve. Tímto způsobem si zde například můžete dát galerii, šoupat se v galerii, ve webovém prohlížeči. Všechno velmi rychlé a bezproblémové. Ještě si můžeme podívat na internetový prohlížeč. Vidíte, že zde ještě pořád Samsung nepřikročil k tomu, aby výchozí Androidí prohlížeč nahradil plně Chromem. Ten zde máme jako doplňkový prohlížeč, takže si vlastně můžeme ukázat oba prohlížeče, ale nám stačí pouze tento Androidí zatím. Takže si ukážeme, jak na tomto tabletu s 8-palcovým displejem vypadá mobilenet.cz. Přepneme se na desktopovou verzi a chvilku si počkáme na načtení, ale myslím, že tak, už to tu máme a vidíte, že všechno je naprosto plynulé a bezproblémové, takže na surfování na gauči se Galaxy Note 8.0 hodí perfektně. Tolik tedy videopohled na Samsung Galaxy 8.0. Já vám děkuji za pozornost a my pro vás vyrážíme natáčet a fotit další telefony a tablety zde na Mobile World Congressu v Barceloně. Děkuji za pozornost.